Jsem Bára z Mejtech Školoudy a dnes vás opět provedu tematikou AI v rekrutmentu. Já bych vás jenom ráda podpořila ve vašem testování. Hrajte si, jak říkal Štěpán, je to vlastně jako zábavná forma, jak si neskutečně ulehčit tu agendu. Mám jenom poslední takový apel v tady té podpoře. Prosím, kontrolujte ty výstupy. Tak, jak se s tím učíme, tak se učíme i správně zadávat ty jednotlivé prompty a vůbec kalibrovat i ty své otázky, aby nám vycházely co nejlepší odpovědi, které ale i tak, prosím, vždycky kontrolujme svou vlastní myslí nebo třeba s hiring manažery. Mým úkolem dneska je vám ukázat AI-ko v rámci vlastně výběrového řízení. A minule jsme si prošli tu akviziční fázi náboru, no a dneska si ukážeme AI-ko na pohovorech. Pojďme se naladit na stejnou vlnu. Dneska vás provedu fiktivním výběrovým řízením a budeme spolu hledat hlavní účetní do společnosti Dream Jobs. První ukázka, kterou mám pro vás připravenou, je zaměřená na porovnávání kandidátů mezi sebou, ale i vůči našemu popisu pozice. Aby nám to GPT, které já tady používám, a aby nám dělalo to, co od něj očekáváme, tak ho prostě musíme zasvětit do dění, tak jak se právě snažím já vás. Znamená to tedy, že si sestavíme dobrý prompt. Nelekejte se, prosím, délky a velikosti tohoto promptu. Uvidíme ho ještě jednou a zároveň si všechno hezky vysvětlíme krok po kroku, jelikož jsem vám celý tenhle ten prompt rozkouskovala na jednotlivé fáze. Tak se na to pojďme podívat. Já jsem do toho našeho velikého promptu, který hned uvidíte v ukázce, krásně uvedla základní prvky inzerátu. Tady vidíme klasický úvod o společnosti k pozici hlavní účetní, popis pozice, požadavky, které máme. Povšimněte si, prosím, požadavku na znalost IFRS, systém Helios a alespoň 5 let zkušeností. Uvidíme to v našich dalších výstupech. Tady vám představuju naše imaginární kandidáty. A vy je tady vidíte jako 3 obrázky. A já jsem požádala AI, ať mi vygeneruje tady ty 3 životopisy a k tomu vlastně imaginární osobnosti. Všechno se to stvořilo teda umělou inteligencí, vše je imaginární a u nás v tom promptu, který si hned zase ukážeme, tyhle ty lidi uvidíme jako klasické životopisy v té klasické textové podobě. Zapamatujte si prosím paní Petru. Petra je náš ideální kandidát, naše favoritka, Kateřina a Jan, jakožto naši další kandidáti, už nejsou tolik relevantní nebo třeba nemají dostatek zkušeností. Tady už vidíme výstup, kdy Petra Nováková, my víme, že ona je naše favoritka. Já jsem vás tak jako upozorňovala na ty naše klíčové požadavky. Je tady IFRS, je tady systém Helios a má více než 5 let praxe, takže splňuje naše požadavky. A mně osobně dává smysl si ty kandidáty porovnat do přehledné tabulky. Pojďme se podívat, jak to vypadá v praxi. Vidíme, že zůstáváme ve stejném chatu. To GPT si pamatuje téma naší konverzační linky a díky tomu zůstávají ty výstupy relevantní vůči našemu tématu. Vše, co zde vidíme, nám vlastně AI vyhodnotilo na základě JDčka vůči CVčku a sestavilo mi to do hezké přehledné tabulky. Takže tady už vidíme 3 naše kandidáty a jejich rozdělení nebo jejich vlastně kategorizace na základě zkušeností třeba s Heliosem, s tím IFRS, anebo třeba hezké jako přehledné rozdělení podle jazyků. Občas se chceme na tu naší Petru prostě lépe připravit. Můžeme třeba připravit otázky na míru. Poprosila jsem o 5 specifických otázek pro životopis číslo 1. Některé otázky, které už tady začínáme vidět, jsou více, některé méně relevantní, ale vidíme, že jsou všechny šité na míru právě tomu životopisu naší Petry. Vidíme IFRS, které je požadavek vůči popisu pozice. Vidíme imaginární společnost finanční excelence, kterou mi vygenerovalo AI a vidíme otázku šitou na míru přesně této situaci pro paní Petru. Dále třeba vidíme imaginární společnost Smartfin, která se objevuje v životopisu naší kandidátky. No a vidíme třeba i, že ta otázka je poměrně hezky položená, ať nám Petra uvede příklady, jak úspěšně spolupracovala třeba s auditem, což je opět třeba požadavek, který můžeme mít na hlavní účetní.
Nebojte se, prosím, to AI klidně trošku potrápit. Pokud vám nebudou sedět tady ty otázky, nechte si vygenerovat další, přidejte klidně další kritéria. Prostě si s tím hrajte, dokud nejste spokojeni. No a už tady máme přípravu na tu Petru, tak by ještě bylo fajn se připravit na tu roli té účetní i z té třeba obecnější roviny. Například třeba testem účetních dovedností. Rozsahem tady mám jenom 5 otázek. No a ne každý je úplně expert na účtu, tak já se nechám vygenerovat i těch 5 správných odpovědí. Pojďme se na to opět juknout. Pamatujte prosím na to, že všechno, co tady nám AI sestaví, je určitě super. 90% bude určitě prostě správně, ale vy to stále musíte kontrolovat. Vy, váš hiring manažer, vy jste ti odborníci a dle mého úhlu pohledu tady ty otázky, které třeba nám teď AI vyplivlo, jsou jako fajn, ale jsou poměrně juniorní na to, že hledáme hlavní účetní. A buď to poprosím o další set otázek, který se potom nakombinuju dle svých představ, no a nebo třeba tu naší Petru poprosím, ať mi základní pojem amortizace vysvětlí jako úplnému juniorovi, no a já si díky tomu potom můžu krásně otestovat, jak umí vysvětlovat, jak umí být případně trpělivá s nechápajícím juniorem. No a závěrem pojďme využít i krásný jazykový mutace tohoto nástroje. Já jsem minule nechávala pro vás AI veršovat popis pozice. Dneska si necháme tyto otázky, co jsme si právě viděli, přeložit do jihočínské kantonštiny. Vy v realitě vašich všedních dní asi spíše využijete anglické či německé jazykové modely, ale pro naše demonstrativní účely ta kantonština vypadá prostě efektněji. Přátelé, za mě je to vše, jsme na konci. Já vám přeji příjemnou zábavu při testování a objevování AI ve vaší HR agendě. Budu moc ráda za vaši zpětnou vazbu a případně podněty, které si dáme, když tak v dalším vydání našich webinářů, které pro vás připravujeme. Děkuju. Já se ještě zeptám, Báro, kde si myslíš, že to je jako nejvíc použitelný, vlastně tahle ta část tvé prezentace? Obecně jako v náboru vidím nejsilnější jako teďkom ten vliv, ten efekt. A třeba ta tabulečka, kterou jsem vám ukazovala, ta potěší každé analytické srdéčko v našich líniových manažerech. Tady prostě já vidím, že to, co bych já dělala hodinu, třeba, že chci porovnávat jednotlivé zkušenosti nebo jednotlivé jako atributy toho CVčka napříč třeba svými finalisty, to bych prostě dělala hoďku, takhle to mám za jeden jednoduchý prompt a vidím jenom výstup, který musím zkontrolovat. I v tom výstupu jste viděli, že to třeba úplně není dokonalé, ale já to k té dokonalosti dokážu dotáhnout. Takže pro mě vizualizace dat a to, že to mám všechno efektně seřazený, přehledně vedle sebe ve stejných kategoriích, je obrovská přenáhodnota. Nejen pro mě, jakožto headhuntera, ale i pro moje klienty, hiring manažery, kteří prostě už potom s tím mohou dále pracovat. Takže analytický manažer, který dostane tabulčičku, je nadšen a my máme lépe dokončený výběrový řízení. Rozumím. Já si myslím, že nejen analytická duše jako zaplesá, ale může nám to pomoct prostě obecně v hezčím přehledu a v rychlejší i třeba procesní jaksi jako mapě toho našeho náboru. Třeba můžeme si odškrtávat, kdo má feedbacky a kdo jak postupuje. I tohle nám může pomoct.